Pokud máte na účtu nastavené vícefázové ověřování, funguje přihlašování trochu jinak. Kromě zadání hesla, tak jak jste byli dosud zvyklí, musíte ještě přihlášení potvrdit. To se děje třeba tak, že vám přijde nějaká kontrolní SMS s kódem, který potom opíšete. Nebo opíšete kód z aplikace autentikátoru. Případně se vám může třeba v mobilním telefonu zobrazit nějaká výzva, kterou přihlášení potvrdíte. My si teď ukážeme situaci, kdy se přihlašujeme k účtu Google a použijeme aplikaci Google Authenticator. Po zadání hesla se objeví ještě výzva, abychom z aplikace obsali kód. Tyto kódy jsou dočasné a po chvilce se vygeneruje kód nový. A nyní už mohu pracovat.